Ta první je výrazně odlehčující. Neberte ji vážně, berte ji s nadsázkou a je to jenom ukázka toho, kam jsme se dostali a proto zvolení toho názvu GDPR jako zaklínadlo na vše. V téhle prezentaci já budu prezentovat pouze svoje názory a ne jeden. Těch názorů mám celou řadu, takže je berte jenom jako nějaký podnět. Druhá věc, v žádném případě se ve své prezentaci nechci trefovat do žádných brandů, do žádných společností, do žádných subjektů, kteří se postavili do toho, že vykládají GDPR a nějakým způsobem se chovají. A zároveň vám přiznávám vaše právo na to myslet si o mé prezentaci, co chcete, byť to bude dobré nebo špatné. Takže prostě berte tu prezentaci jenom jako určitý vhled do toho, co budu chtít říkat o GDPR. Ochrana osobních údajů a soukromí je z mého pohledu jedna z klíčových věcí, kterou bychom si měli uvědomit a měli začít řešit. Soukromí je pro nás, pro všechny, svatý grál. Nikdo nechce, aby mu do jeho soukromí bylo zasahováno jiným způsobem, než stanoví zákon, nebo než umožní právní normy průlom do toho vašeho soukromí. Skutečně to tak je? Bráníme se tak usilovně a chráníme své soukromí tak usilovně, aby nám do něj nikdo nelezl? Listina dává k téhle ochraně a k tomu průlomu do našeho soukromí, typicky ze strany státu nebo jiné organizace, jasné limity. Nikdo do toho našeho soukromí nesmí zasahovat. Toto právo je chráněno i před neoprávněným shromažďováním, zveřejňováním nebo jiným zneužíváním informací o nás. A jak už jsem řekl, pouze na základě nějakého práva, nějaké normy může do tohoto soukromí být zasaženo. Je fajn, že tohle máme definováno v listině. Obdobná definice je i v Evropské listině základních práv a svobod. Za chvíli se k ní dostanu. Nicméně otázka je, co si představujeme pod soukromím. Tohle je definice z Wikipedie a záměrně je z Wikipedie, protože když se někoho zeptáte na to, aby něco vydefinoval, tak jedna z prvních věcí, kterou udělá, je use the peep Google. A první odpověď, kterou dostane, je Wikipedie. To znamená, když se někdo chce dozvědět, co to vlastně soukromí je, tak většina dnešních uživatelů využije Google a využije Wikipedie, aby si vůbec zjistila, co to soukromí je. Proto je tady tahle definice. Soukromí je osobní oblast člověka a zahrnuje potřebu a právo chránit informace o své osobě, tělo, čas, vlastní prožitky, území před zveřejňováním a především před zneužíváním. Můj dotaz na vás, kdo z vás nemá účet na sociální síti? Ty ruce, co jsou nahoře, vy nemáte Gmail account? Vy nemáte účet u svého Apple? Vy nemáte účet u Microsoftu? Byť to není ryze sociální síť, tak svou povahou a sběrem informací se tak chová. Kdo z vás skutečně nemá účet nikde? Jeden, dva, tři, OK. Věřte tomu. Ten problém je, že my chceme chránit, ale na druhou stranu se chováme velmi promiskuitně k datům, které svěřujeme providerům. A jedno jakým providerům, jestli providerům konektivity nebo providerům služeb. Otázkou tedy je, jestli koncept soukromí, tak jak ho vnímáme, skutečně funguje a je schopen obstát v digitální éře. Proto říkám, že jsou to náměty, jsou to postřehy. Statistika sice je nuda, nicméně tohle je statistika z roku 2017 a nemyslím si, že ty čísla budou klesat. 70% osob ve věku do 18 let je online, je permanentně online víc jak 4 hodiny denně. Dominuje počet mobilních zařízení, která jsou úžasná, která jsou skvělá, která vlastně nedáme z ruky, protože je musíme mít sebou. Kdo z vás má doma skutečný starý budík vedle postele, aby ho ráno zbudil? OK, je vás dost. Podívali jste se do zrcadla? Kdo z vašich dětí má doma skutečný reálný budík vedle postele? A to není urážka ve vztahu k vašemu věku. To je jenom ukázka toho, kam se posouváme. Já nemám budík. Tohle je první věc, kterou ráno vytípávám a poslední věc, kterou dávám z ruky, protože si na ní nastavuji budík. Tahle věc je úžasná. Nicméně úžasné je i to pozadí a sběr informací o nás. Tady nabourávám ten koncept soukromí, o jakém jsem mluvil, protože ten koncept soukromí nefunguje. Poskytovatelé služeb. Tohle je prostředek, který zobrazuje to, jak se provider služby chová k mým datům. Tohle je český provider, stránka českého providera, kterou jsem navštívil.
chvíli nechal běžet, nic víc jsem nedělal. Jednu sajtu navštívil, nikam dál jsem nebyl přesměrován. Okamžitě sběr a předávání informací o mně, o mém zařízení, jakémkoliv, 67 dalším subjektům. Tím providerem není nikdo jiný než Seznam. A proto říkám, nenavážím se do Seznamu, nenavážím se do nikoho jiného. To, co je na tomhle úsměvnější, je, že druhou stránku, kterou jsem navštívil, je Google. A Google, hele, já nic nedělám, já nic nezbírám. Když byste si rozklikli ty třetí stránky, které jsem navštívil, je tam Google Analytics, jsou tam další nástroje, které patří Google a Google za chvilku se propojí a bude fungovat trošičku jinak. OK, říkám, hele, co třetí stránka, kterou typicky navštěvujeme? Facebook. Hele, já nic, Facebook je v pohodě, Facebook nezdílí. A realita vypadá trošičku jinak. Tohle je můj browser, na kterým běží Lightbeam a který jsem nechal běžet rok a 3 měsíce. Ten browser je promiskuitní, to znamená, nezakazuju mu nic, nemám tam adblock, nemám tam disconnect, nemám tam nic. Navštíveno zhruba 1600 stránek, zhruba 5000 dalším stránkám předány informace o mně. Skutečně si uvědomuju, kde začíná a kde končí mé soukromí? Pokud ano, pak bych si měl přečíst smluvní podmínky všech těch providerů, ke kterým přistupuji. Smluvní podmínky vztahující se k tomu, co můžou dělat s mými daty, a když se mi to nelíbí, tak zakázat. OK, co s tím? Nevím, za chvilku zkusím. Nicméně ono se to posouvá ještě trošičku dál a dostáváme se do začarovaného kruhu, ze kterého nebude cesty ven. IoT, úžasná věc. Internet věcí, v současné době 30 miliard, do 2025 75 miliard, nějaké odhady, nějaké prognozy, úžasný. Co to dělá? Sbírá to informace. Sbírá to informace o mém soukromí. Velmi interní, velmi citlivé informace. Tohle je docela děsivý příklad IoT. Připojená lžička, která sleduje vaši rychlost jezení, srovnávají s ostatními v rámci databáze, cloudové databáze. To znamená, předpokládám, že přijdu ke stolu, rozdám lžičky, naklikám si, že nás pět teďka bude jíst a někoho to brzdí, někomu to přidává, aby jsme tu polévku dojedli včas. To je otázka, jestli ví, komu jsem rozdal ty lžičky, případně co když si donese svoji vlastní lžičku. Jasně. Kde je konec toho našeho soukromí? Když jsem natolik inteligentní, protože nechci být prostý dneska, a rozdám svým spolustrávníkům tyhle lžičky, tak bych je měl informovat o tom, co se bude dít. Že ty lžičky budou sbírat informace o nich, o stylu rychlosti jezení, budou je dávat do cloudu, který spravuje nějaký provider, který mi dal tuhle lžičku, nějakým způsobem se k tomu budu chovat. A bylo by minimálně férové ode mě jim říct, hele, teď začne sběr informací o tobě. Teď začne průlom do tvého soukromí. Je to strašná hlína jíst s touhle lžičkou, protože když někdo z vás bude jíst rychle, tak se nenají. Lidi to chtějí. Je to úchylný příklad IoT. Nicméně chceme spoustu jiných věcí. V dnešní prezentaci je nemám, nicméně kdo z vás by chtěl rektální teploměr, který sdílí data do cloudu? Use the fucking Google, zkuste si dát rektální teploměr cloud, opravdu je najdete a můžete si je koupit. Je to skvělá věc. Proč? Protože nám asi na tom soukromí nezáleží. Na druhou stranu naprosto chápu snahu chránit nás, mít prostředky a mít možnost u lidí, kteří chtějí chránit své soukromí, domoci se svého práva na ochranu soukromí. Z tohoto důvodu chápu aktivity spočívající ve snahách Evropské unie, aktivity spočívající v listině základních práv Evropské unie, který říká, že každý má právo na ochranu osobních údajů. Už není tady koncept soukromí, už se bavíme o osobních údajích, byť to soukromí je v něm zahrnuto. Tyto údaje musí být zpracovány korektně a za přesně jasně stanoveným účelem. Což je z mého pohledu naprosto fér. Vědět, proč se ty data sbírají, a je to naprosto stejný férový přístup, jako když těm svým spolustrávníkům řeknu, hele, teďka půjdeme do cloudu a bude vyhodnocováno, kdo nejrychleji snědl polívku s největším počtem otevřených děr ve své lžíci. Dovedu si představit, že když by přišli mý kamarádi z Cessnetu, tak tohle by byl jeden z prvních závodů, kdo sní polívku děravou lžící. Z tohohle pohledu je určitě významné nařízení GDPR. Já se trošičku vrátím k tomu, kde v současné době jsme. Když si opět
otevřete Wikipedii, tak GDPR je, myslím, jednodušší a zapamatovatelnější zkratka než ONOOU. Byť to vyjadřuje to stejné v češtině. A to, kde chci říct, kde jsme, je jenom časová osa toho, co jsem vám ukazoval už loni. V lednu 2012 první návrh GDPR byl lazen, v dubnu 2016 bylo přijato, v srpnu 2017 Česká republika začala řešit adaptační normy, účinnost 25.5.18. Nejsme tady 25.5.18, protože nikdo v sobotu z vás by sem nepřišel. Když bychom to udělali v pátek, nikdo by nepřišel, čtvrtek je malý pátek a středa se jeden den pracuje, takže proto dneska. Pokud jde o další časový úsek, tím významným úsekem je leden, kdy začala obrovská panika minimálně v České republice a začaly se objevovat GDPR supermani. K GDPR supermanům se za chviličku vrátím. To, co je významné, 24.4.2019 vstoupil v platnost a zároveň účinnost zákon o zpracování osobních údajů, zákon 110 z roku 2019, který je významný si přečíst a je významný sledovat ty drobné změny, které tam jsou oproti GDPRu upraveny. Zároveň tento zákon adoptoval trestně právní normu, v uvozovkách trestně právní normu, směrnici 2016/680 Evropské unie. Už jsem se zmiňoval o GDPR supermanech, možná spíš GDPR manech. Kdo se s nima nesetkal? Komu někdo nepřišel nabídnout do organizace? Hele, já ti zařídím GDPR, úžasný od začátku do konce. Tak na to, jak jste zvedali ruce, že nemáte sociální sítě, že máte budíky, takže jste se s nima všichni setkali. Kdo je využil? Hluboká poklona, hluboká úcta před váma, protože prostě někdy to nechápu. Když si dáte hledat do Google, kdo mi pomůže, účinnost GDPR byl jeden z těch velmi hledaných dotazů od ledna 2018 dál, tak se začaly objevovat podobné odkazy. Nebojte se, jde to jednoduše, rychle, vyzkoušejte. Ou, tady jsem nechal nezačerněno, sorry, té firmě. Zavedeme GDPR, vyhodnotíme administrace a tak dále. Fakt nechci napadat žádnou firmu, proto jsem se to snažil začernit. Připravíme vás na GDPR a s námi máte stále vše pod kontrolou, úžasný, za solidní ceny. Při kontrole ze strany UOU nastoupíme my. Vymeteme pavučiny a garantujeme úspěch, případnou pokutu hradíme až do výše 95%. Hele, tyhle bych si najal. Odčerníme o přestávce. Takže jako pokud hradí 95%, podíval bych se na tu smlouvu, 95% z čeho? Stačí si vybrat paušál, který vám vyhovuje, bezpečnost informací a tak dále. Všechno, všechno uděláme, jsme geniální. Trošičku mi to připomíná tohohle člověka, který začne zaříkávat, že vám udělá všechno okamžitě hned na zakázku a bez nejmenších problémů. Ne, nefunguje to takhle. A jsem rád, že jste ani tenhle přístup nezvolili, protože skutečně nefunguje. To, co mě baví, kromě GDPR šamanů, jsou jiné věci. Věci typu, OK, tak jako GDPR jsem si nějak pořešil v instituci, začal jsem hledat, kde mám osobní údaje, kdo k ním přistupuje, kdo je zpracovává, kam se předávají. Udělal jsem si vlastní vnitřní analýzu. Dobře, no, ale tak jako co ostatní věci? Co třeba hardware? I na to máme řešení. Nic proti Alze, jo? Nic proti Alze. Externí disky v souladu s GDPR. OK, do Google stačí dát hardware GDPR ready nebo něco podobného, vypadnou vám zajímavé věci, ale za mi vypadávala velmi často. Mám dle GDPR povinnost šifrovat data na přenosných zařízeních? No nemáte, samozřejmě, že nemáte. A za vám to po rozkliknutí několika odkazů řekne, že nemáte. Že je to jeden z možných způsobů řešení. Nicméně ten headline zní externí disky v souladu s GDPR. OK, co je na nich v souladu s GDPR, jenom to, že je to externí disk. Když půjdete trošičku dál, tak pak vás ještě upozorní na to, jak si vybrat externí disk, jestli klasický nebo SSDčko, co máte dělat a tak dál. No plus, že to spravovat archiva data lze za pomoci i GDPR uložišť, flash disku, NASu a Trezoru. OK, tak jsem zvědavý, půjdu klikat dál. NASy v souladu s GDPR, co to je? Opět to stejné, prostě máme tady nějaké NASy, které je dobré šifrovat. Trezory v souladu s GDPR, co to je? Mě na tom vždycky baví ten headline. Od 25. platí GDPR, okamžitě se dejte do kupy a buďte v pořádku a v souladu s GDPR. Dobrý, co jsou ty trezory v souladu s GDPR? No není to nic jiného než normální trezor v normálních třídách bezpečnostních, tak jak jsou nastaveny. A ano, můžete ho využít na GDPR dokumenty.
Je Trezor to, co vám zajistí tu bezpečnost? V žádném případě. Musíte řešit organizační bezpečnost, musíte řešit, kdo má právo přístupu k těm datům, kdo je tam může ukládat, jakou povahu mají. Spoustu dalších věcí, které GDPR definuje, a definuje je relativně rozumně. Stejně jako ji definují normy ISO 27000 a následující. Ale je hezký, nechci říct budit paniku v lidech, ale říct, tady máte Trezor, který bude v souladu s GDPR. Co kdybych chtěl Trezorovou místnost? Určitě ji dostanu, ale já chci podstatně víc. Chcete se dozvědět něco víc o GDPR? Pořiďte se odbornou literaturu. Je jí spousta. Je spousta praktických rádců, průvodců GDPR, který vám říkají, jak se máte chovat, co byste měli dělat. Čekám, že vyjde GDPR for dummies, těším se na to. Zkuste začít s tou právní normou. Přečíst si i tu českou právní normu, ten adaptační zákon, který vznikl. Zkuste se v nich vyznat. A když nevíte, ptejte se. Zkuste se podívat na stránky rozumných rádců, které uvedu za chvilku. Pomohla vám tahle informace? Ve většině případů mě ne. OK, GDPR ready dodavatelé. Nesetkali jste se? Skvělý. Tady máte GDPR ready dodavatele, který, když byste chtěli, tak si je můžete objednat a prostě jsou v souladu s GDPR. Zase nic proti těmhle dodavatelům. Věřím, že pracují v souladu s GDPR. Potřebuju je? To je otázka. Je to o vyhodnocení partnera, se kterým budu sdílet informace? Bezesporu. Ale tuhle SWOT analýzu si budu dělat u jakéhokoliv předávání informací komukoliv. Pomohla vám tahle informace? Mně pořád ještě moc ne. OK, tak máme spoustu GDPR certifikací. A spoustu nálepek a brandů, který vám řeknou, že to tak je. Skutečně to tak bude? Můj pohled ne. Je to na vás, je to na tom, co publikuje Úřad na ochranu osobních údajů v podmínkách České republiky, je to na tom, co je publikováno v rámci Evropské unie, je to na best practices, je to na pochopení toho, co děláte ve firmě se svými daty, v organizaci se svými daty. A že na tom budu mít míň anebo víc fancy nálepku, mě z mého pohledu nepomůže. Pokud splním ty podmínky, bude to fungovat. Na druhou stranu, abych nebyl jenom kritický a jenom zlý, GDPR mě osobně pomohlo. Mně osobně pomohlo v tom, že už mi volá mnohem méně lidí, kteří mi nabízí do mé domácnosti zavedení plynu. Standardně se to dělo tak pětkrát do čtvrt roku, že mi vždycky někdo nabízel a stejný firmy a říkali, hele, chcete plyn, dodáváme má plyn, levnější podmínky plynu, a já říkám, nechci. A nevolejte mi, já nemám domácnost s plynem, já jsem plně elektrifikován, prosím, nevolejte mi. Žádám vás o to, abyste si mě vymazali ze své evidence, protože mi nabízíte něco, co nemůžu uplatnit. GDPR, první telefonát, stejná odpověď. Dobře, už vám nebudeme volat, děkujeme. A od začátku platnosti a účinnosti GDPR, respektive účinnosti, jsem měl jenom dva hovory, což je za rok docela dost dobrý výsledek. GDPR a sociální inženýrství. Ukázka toho, jak GDPR je využíváno útočníky. Útok na mě a na můj mobilní telefon. Chceme zjistit, jak moc jste spokojeni se svým prohlížečem Chrome. Nepoužívám tuhle věc, protože ji a priori nechci. No nic, ale když nám odpovíte jenom statisticky, můžete vyhrát iPhone X. Pecka, jdi do toho. Jak používám? Nikdy. Nějaké verze s předchozími prohlížeči, ne, nespokojen. Který máte oblíbený webový prohlížeč Firefox, pojďme dál. Jak často používáte internet každý den? Super, výborně, už jste skoro před tím, abyste získali Apple X. Klikněte, tady dostanete informace, že skutečně lidem dorazili Apple, je to úžasný, kdo skutečně vyhrál, výborně, jste šťastným výhercem, skoro ještě. Nicméně musíte udělat jednu věc, roztočit kolo štěstí do tohohle časového limitu a potom Apple vyhrajete. OK, roztočil jsem a vyhrál jsem. Paráda. Nic podivného, nic nového, typický phishingový útok, kde se útočník snaží získat údaje, případně dostat malware do mého počítače. To, co mě na tomhle velmi pobavilo, jsou následující tři slajdy. Tento skvělý iPhone může být už váš, respektive vy jste si ho vytočili, už ho máte, už vám ho pomalu balíme, už k vám jdem. Nicméně, protože začalo platit GDPR, tak vás musíme upozornit o tomhle, že souhlasíte se zpracováním údajů, že jsem si přečetl smluvní podmínky, že souhlasím s podmínkami losování a pokud to nepřijmete, nebude nic. Ukázka toho, jak útočníci skvěle využili právní normu, ze které má spousta lidí strach, k tomu, aby řekli, hele, vlastně teď je to legitimní účast, protože se mě ptají na GDPR.
A je pravdou, že jeden z mých kolegů se na to krásně nechal nachytat, protože říkal, no přesně, teď to bylo GDPR, teď ta společnost byla seriózní, chovala se ke mně slušně. Připravte se na to, že tyhle strašáci se budou objevovat u phishingových, farmingových útoků častěji. Na druhou stranu musím říct, že kromě útoků existují dobří hráči, ať už je to Úřad na ochranu osobních údajů, ať už jsou to stránky magistry Škorničkové, která se věnuje GDPR a zveřejňuje některé informace. Otázkou je, kdo vlastně za to všechno může, teda kromě Evropské unie a kromě toho, že my se chováme hloupě. The court doesn't understand is that the internet is like quicksand. The more aggressively you fight to remove yourself from it, the deeper you're going to sink down into it. And the case in point is the guy who started all of this. The case originated in Spain. A man there argued that when a Google search turned up an auction notice of his repossessed home from back in 1998, that somehow that being out there was a violation of his privacy rights. That Spanish man is Mario Costeja Gonzalez. This is his photo, which was on an article from the New York Times about his crusade to remove links mentioning his debts from 1998. In doing so, he is now world famous for being that Spanish guy with debts from 1998. The only thing I know about him is the only thing he didn't want me to know. Pravdou je, že řadu věcí, které GDPR přineslo, včetně práva být zapomenut, skutečně přinesl do, nebo vynesl do popředí tenhle španělský občan Costeja Mario González. A v rozsudku z roku 2012 mu bylo přiznáno právo na to, aby Google smazal ty informace o něm, které on chtěl, aby Google smazal. Nicméně Costeja Mario González za to nemůže. Skutečně nemůže za to, že jsme tam, kde jsme. Kdo za to skutečně může, jsme my. Jsme my, protože se chováme velmi hloupě ve vztahu k informačním a komunikačním technologiím. Chováme se tak, že nás ve vztahu k těmto technologiím přestává zajímat naše soukromí, přestávají nás zajímat smluvní podmínky, které jsou, protože prostě ta služba tady je a my ji chceme využívat. Vrátíme se zpátky do obecného ustanovení smluvního mezi námi a tím, s kým uzavíráme smlouvu. Když bych vám chtěl prodat auto, úplně nové auto, a to auto bych vám začal prodávat s tím, hele, možná z mého showroomu nevyjedete, protože motor pracuje na 20%. Rozhodně vám můžu říct, že brzdy fungují na 50% a rozhodně cokoliv se stane v tom autě, tak my se dozvíme. A to auto vás bude stát milion. Koupíte si ho? Dobře, to auto vás nebude stát nic. Vemete si ho? Když se takhle chováme v reálu, řekneme, že ne. Proč se stejným způsobem nechováme ve virtuálu? Proč nevyhledáváme ISPky, nevyhledáváme služby, nevyhledáváme operační systémy, prohlížiče, které se k nám chovají jinak? A dokud budeme v tom stavu, kdy tady vždycky budeme mít Davea, který prostě přijme to, co je mu nabízeno, bez toho, že by přemýšlel o té podstatě, která je velmi podobná tomu světu reálnému, tak pak se bude vždycky někdo snažit ještě víc prosazovat garanci a ochranu těchto chudáků Daveů. Protože většina lidí nepřemýšlí ve světě online. Nepřemýšlíme a nepřemýšlíme velmi hloupě. Když chcete zabezpečit svůj telefon PINem, je to fajn, PIN vám někdo může odečíst. Když ho chcete zajistit otiskem prstu, OK, už to tak fajn není, protože otisk prstu si úplně jednoduše nezměníte. Když si svůj telefon otevíráte přes Face ID, tak pravděpodobnost, že si změníte svůj obličej natolik, aby vás Apple nepoznal, nebo jakýkoliv jiný telefon nepoznal, je takováhle. Neuvědomujeme si, co se v pozadí děje s těmi daty, neuvědomujeme si, že těch 30 000 referenčních bodů, který Apple sbírá, někam ukládá. Neuvědomujeme si, že zatím běží vývoj. Face ID je fajn. Měl jsem ho. Apple mě nepoznával s mýma brejlema. 4x jsem mu zadal bezpečnostní kód, po páté už mě poznal. Nepoznával mě po ránu po příjemně stráveném večeru. 4x jsem zadal bezpečnostní kód, už mě poznává i v těchto situacích. Je to fajn? Uvědomuji si, kam jdou moje osobní data, kde končí moje soukromí, kdo k němu získává přístup? Je to fancy, je to příjemné, nic mě to nestojí. Řešením legislativa. Otázkou je, jestli chceme soukromí.
Tohle je statistika jedné minuty za rok 2018. Sociální síť. Vy tady primárně zahrnutí nebudete. Bude tady zahrnuta generace lidí narozených od roku 2000 dál. Jejich snahou je propagovat svůj život navenek. Když jim někdo nevysvětlí, že tou propagací zároveň o něco přichází, že přichází o své soukromí, tak si to nikdy neuvědomí. A budou žít s tím, že vlastně je to normální, že je to v pořádku být online. Z lidovek 80% Čechů je na sociálních sítích. Takže ten vzorek z vás, těch 5 lidí, kteří tvrdí, že nemáš žádnou sociální síť, OK, jste to poměrné minimum. Tohle číslo se bude výrazně měnit. Co bychom měli dělat, aby tomu tak nebylo? Vzdělávat. Nic jiného fungovat nebude. Přikazování, zakazování nebude fungovat. Měli bychom se zbavovat závislostí. Ne těch drobných, jemných, takový lehký, ať už látkový nebo nelátkový drogy, ale takový ty závislosti, které z nás udělají úplný debily. Těch bychom se měli zbavovat. Nikdo to opět za vás neudělá. A ten hint, který z téhle první přednášky je, zkuste se skutečně zamyslet nad tím, kde všude necháte vstupovat ISPky do svého soukromí. Kde všude v rámci třeba svých mobilních zařízení jste nevědomky nechali běžet aplikaci nebo aplikaci sbírat data o vás. Pokud děláte ten první krok, zanalyzujete si to, jestli chci všem těmhle aplikacím dávat informace nebo jim to zakážu. Je to první krok k tomu, abyste víc chránili své soukromí a abyste pak to soukromí mohli požadovat, nebo mohli u toho soukromí požadovat, aby bylo bráněno i ze strany státu. Nicméně ten první krok je na vás. Děkuju.